Takže čau lidé, zdravím mýho prvního videa. Dneska to bude sjezd pozadu na koloběžce. No nic moc už nepovím. Tak já vám to ukážu. Počkej, musíš mi dát. Dobře. Takže, tak. Poblíž. Tak, přijde. Tak. Jestli můžu ještě jednou, no. Mám to jít dělat ještě jednou? Jo. Tak jo. Napište mi když tak do komentářů, jestli jsem moc potichu nebo moc nahlas. Tak, druhý pokus. Tak. Teď se přemístíme na někam jinam. Pauzni to. No, takže jakoby nepřemístili jsme se, ale šli jsme na tom samém místě. No, tak. Netočím ještě. Točíš? Netočím jako ty. Je? Takže. Točíš už? Jo, točím. Jedu, no. Chci vám ukázat jeden trik, no. Takže už to budete určitě znát. No, tak hledám. Ty vole, já si dorazil palec. Takže tohle narazil jsem si palec, nevím. To ne. Kameramanka je tady Kačka. No. A jedu já. Tak a ten trik nějak dobře nedopad, ale Já jdu taky prostě. Budu prostě největší. prosím, ať tam je nějaký like a odběr taky. Moc děkuji za zhlídnutí a mějte se dobře. Čau.